Přátelé, 2:30 ráno, teď jsem dojel do Brna a čeká mě cesta autíčkem s Pavlem už do Vídně, odkud letíme přímo do Londýna a z Londýna jedeme vlakem do centra Londýna a z centra Londýna pak do Liverpoolu. Takže cesta trošičku bych řekl na etapy, ale nějak to zvládneme. 2:30 ráno v Brně, dám si nějaký Red Bullíček a vyrážíme směr Rakousko, Vídeň. A mimochodem cítím se tady docela divně, ty vole. Vesnice, nikde metro, teda co? Zdár, brouskýs. Čest. Čus. Zdár, ty vole. Tak ten řidič, ty vole, dnešní, než neusne, pak řídíme já bez řidičáku. Snacky, benzínka noční, to je lifestyle, ty vole. Tohle bude na YouTube, kamaráde. Jeden bávem do Vídně. Ježi vůtek, tohleto, ty vole. Přátelé, 6 ráno, jsme ve Vídni na letišti. Teď čekáme akorát na letadlo, který nás hodí do Londýna. Zítra zápas. A už jsme úplně vyšťavený. Celou noc jsem nespal, takže docela perná cesta, ale zvládli jsme to, dojeli jsme sem celkem v pohodě, měli jsme předstih. Teď už jenom do letadla, rychle přeletět do Anglie, ubytovat se na ubytku a zítra jdeme na zápas. Liverpool versus Sparta a Sparta comeback. Jo, aha, tak nic. Další můj starter pack, Londýn nákup, Red Bull klasický, nesmí chybět. A tahle věc, jsem na to mega zvědavej. Cheese and onion pasties, reálně, jsou to prostě nějaký kusy pečiva naplněný cheddarem. A stojí to skoro 100 tahle věc, ty vole. Mám takový menší strach, že jsem tady vyhodil kilečko, uvidíme. Zaplatíme to, ochutnám to, dávám recenzi, jsem na to mega zvědavej. Každopádně jsme v Londýně, jsme oba dva úplně mrtví, spal jsem tak solidní hodinku, ty vole, možná hodinku a půl. A ještě nás čeká vlak do Liverpoolu. Tak ukáž, kámo. Jestli si radši natočit? Jako... Kolik z 10, ty vole? I mean, it's alright, like... Nenatchne ani neurazí, ne? No, je to špatný, kámo. Ale nenatchne úplně. To za tu cenu je to docela dobrý. Na začátku byl hrozně suchý, tyva, říkal jsem si, kámo, tak to ne. Právě že sýr, tyvo, a pak se, jak jsem se dostal k tý náplni, jako není to špatný, kámo. Za to, kolik to stojí, na to, jak je tady mega drahý jídlo, tak tohle jako nebylo dost tak špatný. OK, to se žeru, tyvo. Ale žrát se to dá. To možná i na večeři, a i na snídaně, a i na obědě. Já si, tak, dámy a pánové, už jsme v Liverpoolu a podívejte se, čím jsme si osladili první den. Ty kráso, tohle bude brutální cukrová bomba. Oreo, KitKat, Lotus. Ty vole, mňam, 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 mňam. Takovouhle mega repliku trofé jsem asi nikdy v životě neviděl. Ši premiér lig trofej, hodně pěkná. A tady dokonce Liga mistrů. Za 85 liber si to můžete koupit. Jak to dostanete do letadla, úplně nevím, ale to hezký jak svině. Nějaký random souvenir shop v obchoďáku v Liverpoolu. Jako tady tím fotbalem vyloženě žijou. Čekal jsem toho hodně, ale naše ubytování je tohle. Co to do prdele je, ty vole? Já myslím, jak Harry Potter, vole, pod schodama, ne? Nebo co to jako je? Že viděl jsem toho hodně, viděl jsem toho fakt hodně ve svém životě. Ale ne, tenhle se pokoj, ve kterém bydlíme. Tak tohle je totální úlet, jo? Tady tohle je pokoj. Než jsme se dostali dovnitř, to bylo to takových dobrých 5 minut. Takhle se tady vypadá. Takhle se tady vypadá, tady prostě nic není. To je prostě bílej pokoj, bílá postel, která doslova, jako nechci nic říkat, ale ta postel, hoši. Dívejte se, jak je měkká. No to asi nebude vidět takhle, ale ty vole, jako tam bych se propadl jak svině, takže tady je to solidní bída. Ale jsme tady na 2 noci a hlavně tady nejsme primárně od tohoto pokoje, ale od zápasu Liverpool Sparta. Den 2 je tady. Dneska se bude hrát. Dneska je match day Liverpool versus Sparta. Jsem na to extrémně natěšený. Fakt se těším. Teď jdeme ještě nakoupit, pak vyrazíme na pochod ke stadionu Evertonu. Odtamtud je právě pochod ke stadionu Liverpoolu všech Spartanů, takže z toho vám se pokusím něco natočit a pak už zápas. Už je dneska comeback 4:0 pro Spartu. Teda co? Ještě nevím, co je tohle. Meruňkový Red Bull s jahodou. V životě jsem to neviděl. Pak tady mám nějaký sušenky. Čipsíčky a Tesco vodička. Protože tady je normální voda, stojí prostě fucking 50 korun. Tahle voda stojí 50 korun. Ní je zlato nebo vole diamant nebo co jako? Jdeme na to, hoši, matchday je tady a rozjedem tam šalala na Liverpoolu, vole, ukážem, jak se tady fandí, os! Společně s Pavlem jsme pak vyrazili na tradiční předzápasový pochod. Tentokrát se šlo od stadionu Evertonu až na Anfield. Sparta železná!
Pavelka, David Pavelka. Chvastat pivo, pak pálit pyro a zbývat Sparta šampion. Určitě je na místě pochválit taky anglickou policii a pořadatele, kteří se k nám chovali opravdu slušně, nečekal jsem to, ale žádný problémy nenastaly. A tak jsme se mohli přesunout přímo na stadion do venkovního sektoru, všichni si samozřejmě natáčeli stadion a dělali si fotky, no a pak už jsme mohli začít fandit. Na svůj tradiční předzápasový trénink pak vyběhli samozřejmě jako první gólmani. Tady máme už jedničku Sparty Petra Vindála, který je v poslední době pod velkou kritikou, ale nemyslím si, že oprávněně, protože za mě nějaký super velký chyby nedělal a i tady v tom zápase, jak ostatně sami uvidíte, několikrát Spartu podržel. Tady už hráči Liverpoolu, který na hřiště vyběhli o pár desítek vteřin později než právě gólmani Sparty, no a samozřejmě za chvilku už následovali i hráči Sparty, který uvidíte za malý momentíček. Tady už Darwin Nunez a další podobné hvězdy, samozřejmě i Mohamed Salah, Virgil van Dijk, no a tady už Spartané v čele s Ladislavem Krejčím, Čazmem Mladším a byli tam samozřejmě i všichni další, Martin Vitík, Filip Panák, vidíte je ostatně sami. A v tuhle chvíli ještě nikdo nevěděl, co nás dneska na Anfieldu čeká. Mimochodem, tenhle stadion byl postaven v roce 1884, takže už je opravdu hodně starý a jeho kapacita je přesně 61 276 míst. Přesně v 8 hodin večer anglického času pak mohl začít osmifinálový zápas mezi Liverpoolem a Spartou. Jednalo se samozřejmě o odvetu a už z prvního utkání bylo celkem jasný, jak tohle dopadne a kdo se podívá do čtvrtfinále. To nám ale nebránilo v tom si pořádně zafandit a užít si to na Anfieldu. Není Spartan! Kdo neskáče? Není Spartan! Sestava Liverpoolu, kterou postavil Jürgen Klopp, byla ale opravdu brutální. Já osobně jsem čekal, že nastoupí celkem Bčko už i v tom prvním domácím zápase, ale o to víc teď v tom druhém, když už Liverpool měl z toho prvního utkání obrovský čtyřgólovej náskok, ale šanci dostal v základu Mohamed Salah, Darwin Núñez, Cody Gakpo nebo třeba i Dominik Szoboszlai. Tady už první rok Spartanů, který ale nakonec žádný nebezpečí nevygeneroval. Přihrávka zpátky na Vindála, tady jsem měl docela nervy, ale Petr Vindál to stihl odkopnout před Núñezem, no a nalevo se objevil Martin Vitík, jakožto náš pravej stoper, celkem netradičně, ale tenhle balon už doběhnout nestihl a pak se to rozjelo. Dámy a pánové, Liverpool spustil totální gólostroj a tady už můžete vidět první branku Darwina Núñeze v 7. minutě. Asistenci si připsal můj oblíbenec Dominik Szoboszlai, který v celém tom dvojzápase byl extrémně dominantní a i v tom prvním utkání dokázal skórovat. Tady si připsal 1+1, jak sami uvidíte. Každopádně v tuhle chvíli už bylo naprosto jasno o tom, že jestli někdo měl pochybnosti o postupujícím, tak na ně mohl zapomenout. A pak přišlo tohle. Tohle je strašné. Tak to je rychlovka.
Mezi 7. a 10. minutou dostala Sparta 3 góly, z toho 2 po obrovských individuálních chybách. Tentokrát se prosadil Mohamed Salah. Desátá minuta, 3-0, dobrý no, tak to nevím, ty vole. To ale ještě nebylo všechno, přátelé. Ve 14. minutě se prosadil nizozemeckou De Gakpo po asistenci Mohameda Salaha, který si tak za pouhých 14 minut připsal 2 asistence a sám i jednou dokázal skorovat. A v tuhle chvíli jsem si říkal, že Sparta tady na Anfieldu klidně dneska může odjet i s 10 a opravdu obrovským výpraskem a hlavně strapněním, což se nakonec stalo. Výsledek 6-1, který byl samozřejmě finální, je celkem trapnej, ale naštěstí tam nepadla ta 10, to by bylo naprosto hrozný, naprosto strašný. Tady Peter Vindal dokázal výborně vychytat jednu ze šancí, myslím, že to byl právě Clark, mladík z Liverpoolu, no a Sparta se pak ojediněle dostala dopředu, ale Birmančevi z toho nic nevytěžil. Tady jsme si ale už užili zaházení s balónem, jenomže ve špatnou chvíli. Poločas 4-1, comeback Izrael, je to hratelný, mega. Gól jsem neviděl, protože jsme se tady házeli s balonem jak vesničani, takže bohužel vůbec nevím, Birmančevič gól, každopádně předtím 4 hnedka za sebou. No, jsme tady trošku jak na výletě, neříkám nic, trošičku výprask, ale hele, na Anfieldu jen tak nebudem, takže si to užijeme těch 45 a uvidíme, třeba to skončí 8-2. Jo. No jak začala první půle, tak začala i ta druhá. Maďarský záložník Dominik Szoboszlai přidává gól na 5-1. Tak jubilejní desítka je tam, díky. Super, tak ještě 5 a bude tam i dneska desítka. Po asistenci Harveyho Elliota se pak prosadil i Cody Gakpo. 55. minuta, skóre 6-1 a pokud bychom to řekli tenisovou terminologií, první set byl dohrán a získali jsme pouze jeden game jakožto Spartani. No tohle nebylo ideální, navíc ten gol Birmančeviče jsem pak viděl až ze záznamu, byl docela hezký, takový ušmudlanej, ale aspoň že jsme ho tam dali, protože jinak by to byla naprostá tragédie. No a gol na 6-1 byl poslední brankou v tomhle utkání. Jürgen Klopp pak viděl žlutou kartu, protože se tam vstekal na rozhodčí. Jo, ovšem nutno říct, že po právu, protože rozhodčí nechal rozehrát standardní situaci ve chvíli, kdy bylo jasně připravené střídání Virgila van Dijka, no a následně z toho vzniknul faul a žlutá karta pro Kvancaha za faul, takže nedivím se Kloppovi, že tady byl naštvaný. Každopádně to pak byl právě Virgil van Dijk, který Kvancaha rovnou nahradil, no a tohle už jsem teda vůbec nepochopil, protože v tuhle chvíli byl stav 6-1 celkovej toho dvojzápasu 11-2 pro Liverpool, takže vedli o 9 gólů a nějaký řeči o tom, že by snad Liverpool mohl ještě tady tohleto vedení ztratit, asi ani nemusíme vést, takže za mě osobně tohle střídání vůbec smysl nedávalo a byl jsem z něho fascinovaný, proč tam posílá v takhle nedůležitém zápase Virgila van Dijka, který se potenciálně prostě může třeba zranit do klíčové fáze sezóny, takže tohle za mě fascinující od Kloppa, ale Jürgen ho tam prostě poslal, takže ještě zesílení sestavy, no a Liverpool v druhém poločase naprosto dominoval na balónu, extrémní, ale opravdu extrémní dominance, tady můžete vidět další liverpoolskou akci, která nakonec nějak nebezpečně neskončila. Martin Vidík dokázal ten balón vybojovat, Preciado ho potom sice na chvilku ztratil, ale proti Gakpovi se potom zase vrátil do toho souboje. No a Sparta se snažila se. Tady jsme si užívali každou jejich přihrávku, snažili jsme se vyhypovat, aby aspoň něco vytěžili, abychom viděli aspoň nějakou šanci. Ideálně samozřejmě branku na náš sektor fanoušků, ale to se nám bohužel nepoštěstilo. Tady si Spartané párkrát přihráli, ovšem za chvilku přijde ztráta, která byla málem fatální. Peter Vindal musel Spartany podržet. Mimochodem ve druhém poločase měla Sparta držení míče 27% a očekávané góly 0,06. Tady už vidíte obrovskou šanci, kterou měl Harvey Elliot, ale Peter Vindal předvedl naprosto fantastický zákrok, jeden z nejlepších, který bych řekl, že jsem od něj kdy viděl. Fantazie, která ale víceméně k ničemu nebyla, protože Liverpool extrémně dominoval a samozřejmě, pokud se bavíme o tom, kdo si zasloužil postoupit, bylo to celkem jasný. Já osobně jsem viděl šanci Sparty na postup před tím dvojzápasem primárně v tom, že Liverpool pošetří svoje klíčové hráče
a bude tak nějak trošičku kašlat na Evropskou ligu, protože když se na to podíváme očima anglického fanouška, Evropská liga tam nikoho moc nezajímá. Primární je samozřejmě Premier League, potenciálně Liga mistrů, pokud ty týmy hrajou, což se právě Liverpoolu letos netýká, a nebo taky FA Cup, ten tam je hodně prestižní. Každopádně Evropská liga ne, i tak Liverpool vyhrál celkově 11-2, celkem jednoznačně se tak můžeme bavit o tom, že zaslouženě postoupil. Jürgen Klopp si užil děkovačku, ale to mi taky. I přes velmi špatný výsledek jsem si tenhle výjezd extrémně užil. Vidět hrát Spartu na Anfieldu bylo prostě něco a tahle sezóna v Evropě byla pro Spartany úspěšná. Tak snad zase příští rok.